Ahoj, já jsem Tereza z organizace Nevypust duši, která informuje Česko o duševním zdraví. V tomto videu bychom rádi probrali citlivé téma sebepoškozování. Okolo 10% mladých lidí zmiňuje, že se někdy sebepoškozovalo. Tento problém se ovšem může vyskytovat i u dospělých. Jedná se o jakékoliv projevy chování, kdy se člověk záměrně fyzicky ubližuje. Nejčastěji se jedná o poraňování kůže. Pro ty, co tím prochází, může být velmi těžké o tom mluvit či získat pochopení od okolí. Proto je tohle video určené jak pro ty, co sebepoškozování zažívají, tak i pro jejich blízké, pro které to také může být velmi náročné. Sebepoškozování je s největší pravděpodobností výsledkem nějaké jiné emoční těžkosti, například studu, smutku, úzkosti nebo vzteku. Faktory, které k tomu mohou vést, zahrnují nízké sebevědomí, prožívání šikany, konflikty v rodině nebo obecné pocity osamění. Lidé, co s tím mají zkušenost, nejčastěji zmiňují, že jim sebepoškozování pomáhá uvolnit nějaké fyzické či emoční napětí. V nejvážnějších případech může důvodem být i pokus o sebevraždu, proto je důležité tento problém brát velmi vážně. Nicméně i v případech, kdy to člověk dělá kvůli hledání pozornosti nebo následování vrstevníků, je důležité je vyslechnout, vyjádřit starost a nabídnout pomoc při hledání zdravějších způsobů, jak pracovat s emocemi. Pokud se sebe poškozujete, zkuste hledat jiné, bezpečnější způsoby, jak se vypořádat s těžkými pocity. Můžete zkusit bouchat pěstí do polštáře, mačkat kostku ledu, dokud neroztaje, nebo si třeba jít ven zaběhat a běžet, dokud vás napětí nepřijde. Můžete si napsat seznam aktivit, které vždy zkusíte před sebepoškozováním. My jsme pro vás jeden takový seznam vytvořili na našem blogu a odkaz najdete pod videem. Nejdůležitější je ale zamyslet se nad tím, co ve vás toto nutkání vyvolává. Je možné, že jde o určité prostředí nebo osoby, se kterými máte spojené těžké pocity. Zkuste se s těmito pocity někomu svěřit, někomu, komu důvěřujete, nebo zkuste zavolat na linku bezpečí. Určitě se také nebojte vyhledat pomoc psychologa nebo lékaře. I když se vám sebepoškozování může zdát jako dobrá krátkodobá úleva, je důležité hledat dlouhodobá řešení a předcházet těmto těžkým pocitům. Pokud máte obavy, že se někdo z vašich blízkých sebepoškozuje, například kvůli nevysvětleným jizvám, nebo se vám s tím někdo přímo svěřil, máme pro vás několik rad. Za prvé, zkuste sami zachovat klid, i pokud cítíte velmi silný strach nebo vztek. Pokud dotyčné osobě vynadáte nebo se s nimi pohádáte, bude o to těžší vybudovat si důvěru a vzájemné porozumění, které je při duševních potížích potřeba. Snažte se zhluboka dýchat a pokud je pro vás situace příliš náročná, nebojte se sami vyhledat pomoc blízkých nebo psychologa. Při hledání podpory u ostatních lidí ale berte v potaz soukromí osoby, která sebepoškozování prožívá. Za druhé, snažte se s nimi navázat klidný, starostlivý rozhovor o tom, co prožívají a jak se cítí. Není nutné řešit hned samotné sebepoškozování. Zkuste je soucitně vyslechnout a zajímejte se o to, jak se jim daří celkově a jak byste je mohli podpořit v hledání zdravějších způsobů psychohygieny. Děkujeme, že jste se podívali na tohle video. Více informací o tomto tématu jsme pro vás sepsali na našem blogu, odkaz najdete pod videem.